Většina výrobků firmy Blum se dá zařadit do tří základních skupin. A to jsou výklopy, závěsy a výsuvy. My si teď ukážeme skupinu výklopů, což jsou mechanismy nebo systémy pro otvírání čel horních skříněk. Rozdíl mezi výklopem a závěsem je takový, že výklop se otvírá směrem vzhůru, když to závěsy se otvírají jako standardní dvířka. V té skupině výklopů je 6 typů a my si teďka postupně každý ten typ představíme. Rozdíl v těch jednotlivých typech je takový, že jsou určený pro různé výšky, různé velikosti skříněk. Je taky rozdíl v provedení čela. Jeden výklop má čelo dělený, ostatní výklopy potom mají čela jednodílný. A samozřejmě liší se taky způsobem otvírání. Takže tento výklop s těmi dělenými čely se takhle zlomí a vyklopí směrem nahoru. Další výklop opisuje při otvírání takovou křivku, částečně se nasouvá nad skříňku a částečně ty otevřené pozici zůstává trčet dopředu. Další z těch výklopů se otvírá tak, že to čelo je neustále ve svislé pozici a takhle se otevře. A poslední z těch výklopů se vyklápí takhle, je to taková prostá klopna, vyklápí se to prostě směrem nahoru. A tenhle ten způsob otvírání má tři varianty, které si v zápětí ukážeme. Velkou výhodou výklopů, tady si můžete všimnout, je to, že když jsou v otevřeném stavu, tak se pod nima můžu volně pohybovat. To znamená, nepřekáží při práci. To je rozdíl oproti dvířkům, který když otevřete, tak se nemůžete pod nima pohybovat úplně volně a buď je musíte obcházet, anebo je zase za sebou zavírat. Výklopy můžeme otvírat dvěma způsoby, buď standardně za uchytku. Otevřeme výklop, při zavírání potom výklop tlumí, má tlumení dovírání. Pokud nechceme použít uchytku, můžeme použít některý ze systémů dotykového otvírání, bez uchytkového. A to je potom buď takzvaný tip-on, je to mechanický způsob otvírání, který potom při dovírání musíme zase domáčknout, ten nemá to tlumení. A nebo můžeme použít elektrický způsob otvírání, který se jmenuje servodrive, a ten potom zavíráme taky pomocí elektriky a zase při tom dovírání nám pomáhá tlumení. Velkou výhodou všech výklopů Aventos je to, že čelo zůstane stát tam, kde z něj sundáte ruku. To je důležité, například pokud je skříňka umístěná vysoko, a nebo pokud je uživatel menšího vzrůstu, a nebo pokud skříňku používají děti. Aventos HF umožňuje dělat skříňky výšky od 48 do 104 cm. Ovšem největší užitek má v těch vyšších skříňkách, dejme tomu někde od 70 do těch 104 cm, protože tam se projeví výhody toho děleného čela, kdy při otvírání i takhle vysoké skříňky vlastně to čelo nenabíhá moc dopředu. A další výhodou toho děleného čela může pro někoho být to, že se dá vzhledově v podstatě dělat různé varianty. Můžeme použít různé materiály na horní čelo, na spodní čelo, můžeme nahoru použít dřevěný čelo, dolů úzký aurámeček nebo široký aurámeček. Umožňuje to prostě určitý designový řešení. Pokud potřebujeme omezit
úhel otevření, tak existují takzvaný omezovače úhlu otevření. Jsou dva. Jeden je pro úhel 104 stupňů, to znamená, omezí to někde zhruba do této výšky. A druhý má úhel otevření 83 stupňů, který zajišťuje to, že při použití toho omezovače a horní hrana je pod úrovní horní hrany skřínky. To se dá využít například při umístění skřínky pod stropem, nebo pokud nad tou skřínkou máme nějaký prvek, do kterého by to čelo mohlo narážet. Nevýhodou použití těch omezovačů je to, že potom to čelo, ta spodní hrana toho čela zabírá přístup nebo brání přístupu do té skřínky. Takže je potřeba vždycky zvážit, jestli ten omezovač úhlu na tom použít a nebo ne. Aventus HF můžeme otvírat buď to ručně za úchytku nebo tady na spodní hranu a při dovírání potom to čelo se dobře tlumeně, má to tlumení. Pokud chceme použít nějakou technologii otvírání pomocí dotyku, můžeme použít elektrickou technologii servodrive, pak na zatlačení na čelo se nám ta skřínka takhle otevře a při zatlačení na spínač se zase zavře. I tady funguje tlumení. Častý dotaz je, co se stane v případě, že nám vypadne proud, nejde proud, nic se neděje. Přestože tam máme motor, můžeme kdykoliv čelo otevřít rukou a stejně tak ho rukou zase zavřít můžeme. Můžeme to čelo otevřít i kombinovat ty různý způsoby otvírání, jak manuální, tak elektrický. Můžeme otevřít pomocí elektriky, můžeme zavřít ručně nebo obráceně, můžeme zase rukou otevřít, zavřít můžeme pomocí elektriky. Pokud se nám stane, že něco v té skřínce zapomeneme, nic se neděje, tu ruku, když tam nechám, tak se mi to jenom opře o ruku, ten motor se zastaví, takže nehrozí žádný nebezpečí poranění. Pozor na to, na Aventus HF se nedá použít dotykový otvírání typ on. Dotykový otvírání pouze elektrický servodrive. Častý dotaz je, jestli skřínku, na který jsou dvě čela takhle nad sebou, řešit pomocí Aventusu HF anebo pomocí dvou klopen. Tak tady se můžeme podívat. Výhodou Aventusu HF je to, že při otevření toho čela máme před sebou celý prostor té skřínky, dobře přístupný. U těch dvou klopen je ten přístup trošku stížený tím, že máme vlastně dvě čela takhle nad sebou otevřený, takže do toho horního se dostaneme jenom po zavření toho spodního. Takže už je tam nějaká manipulace s těma čelama komplikovanější. Další věc je ta, že je u toho Aventusu HF líp využitej i úložný prostor. Když si vezmeme takovouhle sklenici, tak tady ji můžeme umístit do tří pozic. Máme tady dvě police, takže ta sklenice se tam v podstatě nad sebe vejde třikrát. V případě těch dvou klopen je to komplikovanější, protože tady ty pozice už máme jenom dvě. Takže ta sklenice se nad sebe vejde jenom dvakrát. Je tady nevyužitý prostor, který se využít nedá. A protože mezi těma skříníkama je konstrukce jak horní, tak spodní skříníky, tak ta konstrukce nám brání lepšímu využití toho prostoru. Takže tu skleničku sem dáme dvakrát s tím, že nad každou tou skleničkou je nevyužitý prostor. Aventus HS se dá použít na skříňky, které mají výšku od 35 do 80 cm. To znamená, můžeme dělat poměrně vysoké skříňky a je vhodný všude tam, kde výška skříňky je vyšší než 60 cm. A tam, kde chceme na skřínce jednodílný čelo.
Jeho velkou předností je, že umí vlastně pracovat s velkým jednodílným čelem. Při otvírání to čelo nenabíhá tolik dopředu díky tomu, že se částečně nasouvá nad skříňku. To je potom důležitý, že musíme pamatovat na to, že nad touhletou skříňkou už potom nemůže být žádný další prvek, protože tam potřebujeme ten prostor, aby se to čelo na to nasunulo. To znamená, nemůže to být pod stropem a nemůže tam ani následovat nějaká další skřínka nad tím. Díky tomu uchycení těch ramen někde v prostředku vejšky toho čela je to čelo velice snadno ovladatelné. Vidíte, že jedním prstem schopnej ho otevřít, zavřít, prostě pohybuje se velmi lehce. Pro otvírání můžeme použít standardní otvírání rukou za úchytku nebo za spodní hranu, tady úchytky nemáme. A pokud chceme dotykový bez úchytkový otvírání, tak je možný použít elektrický systém servodrive. Takže potom na zatlačení na čelo se čelo takhle otevře a zase pomocí spínače si to čelo můžu takhle zavřít. Pozor, nedá se v tomto případě, stejně jako u Aventosu HF, použít mechanický systém otvírání typ on. Je to jenom na servodrive. Aventos HL můžeme použít pro skřínky od výšky 30 cm až do 58 cm. A čelo je jednodílný. Při otvírání se to čelo neustále ve svislý pozice zvedá takovýmhle způsobem nad skřínku. Pozor na to, to čelo se zvedne nad tu skřínku v některých případech vlastně na celou svoji vejšku. To znamená, že nad tou skřínkou nebo nad tím čelem nemůže být žádný další prvek. Musíme dávat pozor na to, aby nám to čelo nenaráželo do stropu, do vzduchotechniky, do nějakých rozvodů. Může tam být nějaký trám. Jo, takže pozor na to. Je potřeba počítat s tím, že to čelo se zvedá poměrně vysoko nad skřínku a musíme tam na to počítat s prostorem. Co se týká otvírání, můžeme ho zase otevřít rukou pomocí úchytky nebo za spodní hranu. Takže ho ovládáme manuálně. A nebo jako bezúchytkový otvírání zase můžeme použít elektrický systém servodrive. Pozor na to, stejně tak jako u Aventosu HF a HS, nemůžeme tady použít mechanický systém otvírání typon. Můžeme pouze servodrive. Když se podíváme na to čelo v tom otevřeném stavu, tak velkou výhodou tohoto výklopu je, že to čelo zasahuje málo do prostoru před skřínkou. Díky tomu se tenhle ten výklop velice často používá v takových těch vyšších skříních pro zakrytí spotřebičů, nevestavných spotřebičů. Nejčastěji to bývají mikrovlnné trouby. Takže když si představíte, že stojíte před tou mikrovlnnou troubou, můžete ji snadno obsluhovat, protože to čelo vám přitom nevadí. Pozor na to, tady u tohoto výklopu jsou ty zdvihače propojení takovouhle stabilizační tyčí. Ta stabilizační tyč tady zabírá nějaký prostor a musí tam být v každém případě, protože jinak ta stabilita toho výklopu by byla špatná. To znamená, že je potřeba počítat, pokud počítáme výšku skřínky v návaznosti na výšku toho spotřebiče, třeba té mikrovlnné trouby, tak je potřeba počítat s tím, že nemůžeme využít celou výšku skřínky, ale musíme tady počítat s tím prostorem, který zabírá ta tyč. Pozor na to, že u tohoto typu výklopu se nedá použít omezovač úhlu otevření, protože když omezíte otevření,
nahoru, tak si tím zabráníte přístupu do té skřínky. Takže tady omezovač nepoužívat a pozor při plánování, je potřeba počítat s tím, že se to čelo zvedá poměrně vysoko na tu skříňku a aby nám to nepřekážel nějaký prvek. Aventosy řady HK. Ty jsou tři a společnou vlastností řady HK je způsob otvírání čela. To čelo se vyklápí nahoru, někdy tomu taky říkáme klopny nebo prostý klopny. Co se týče způsobu otvírání, všechny tyhle ty výklopy můžeme otvírat rukou za úchytku. Při dovírání potom všechny výklopy tlumí, znamená mají tlumení, ale na celý té řadě, na všech třech výklopech HK můžeme použít i dotykový otvírání mechanický, který se jmenuje tip-on. Tam nepotřebujeme uchytku, otvíráme dotykově. Tip-on má potom tu vlastnost, že při dovírání nemá tlumení, ale musíme to čelo domáčknout. To je daň za to, že otvíráme dotykově. Aventos HK Top je v podstatě jediný z celé řady Aventosů, na který můžeme použít nejen mechanický způsob dotykový otvírání, ale i elektrický způsob dotykový otvírání. To je, tomu říkáme servodrive. To znamená, tohle to je jediný výklop, kde můžeme použít buď otvírání za uchytku, dotykový otvírání pomocí tip-on, anebo dotykový otvírání pomocí elektriky servodrive. Začneme tady u toho nejmenšího výklopu, který nese označení Aventos HK XS. Dá se použít na skřínky od výšky 24 cm až do 60 cm, takže zvládne poměrně vysoký skříně. A hlavně se dá použít tam, kde máme málo místa na hloubku korpusu. Stačí mu 12,5 cm hloubky. To znamená, můžeme to použít například v nějakých zrcadlových skříňkách v koupelnách, můžeme to použít na skříňkách, kde je například zabudovaná digestoř v kuchyních, prostě tam, kde je malá hloubka. Další využití najde v místech, kde může z nějakých estetických důvodů vadit nějaká ta masivnější mechanika těch ostatních HK výklopů, takže se dá použít třeba v obývacím nebo v ložnicovém nábytku. Taky se často používá jako náhrada takových těch plynových vzpěr, takových těch plynových pístů. V obrovskou výhodou oproti těm pístům je to, že ten výklop se dá seřídit tak, aby to čelo při tom otvírání nebo zavírání zůstávalo stát v každé pozici, kde z něj sundáme ruku. Je to stejná vlastnost jako u ostatních Aventosů. Takže tohleto je prostě oproti těm pístům, je to obrovská výhoda. Na rozdíl od těch dalších dvou výklopů, tenhle ten výklop má na čele pantit. To znamená, to čelo je nesený pantama. Tady u těchto dvou už to potom není. Druhý výklop v té řadě nese označení Aventos HKS. A je to výklop, který se dá použít pro skřínku od nějakých 19 cm až zase do 60 cm, tak 60 je maximum. A jeho obrovskou výhodou je jednoduchost a skvělý poměr výkonu a ceny.
Ideální je pro nějaký spíš jako nižší skřínky, kde potom můžeme ty skřínky dělat i poměrně široký. Všechno záleží na tom, jak to čelo je vysoký a jak je široký a dejme tomu na váze toho čela. Samozřejmě zase je tady ta vlastnost, že to čelo zůstane stát v každé pozici, kde ho necháme. A dostáváme se k tomu, dejme tomu nejvyššímu typu v té řadě HK, a to je Aventus HK Top. A je to opravdu takový top produkt tady v této řadě. Tady můžeme ho použít pro skřínky od 20 cm až zase do 60 cm. I když těch 60 cm uvádíme jako maximální výšku, spíš takový jako z ergonomického hlediska, protože pokud to čelo by bylo vyšší než 60 cm, tak při otvírání celého toho čela už musíte ustupovat před ním poměrně výrazně dozadu. Takže z ergonomického hlediska doporučujeme 60 cm. Ovšem při dodržení nějaký maximální váhy, nějaký maximální velikosti toho čela, můžeme udělat ten výklop i vyšší. To má výhodu v tom, že tenhle ten výklop potom můžeme použít, já nevím, třeba v obývací stěně, pokud potřebujeme zakrýt televizi, potřebujeme zakrýt aparaturu, nebo potřebujeme z nějakých důvodů zakrýt nějaký rozvody, plynoměr, elektroměr. Můžeme to čelo udělat i vyšší, ale musíme pořád počítat s tím, že to má určitý výkon a musíme se do toho výkonu vejít. Stejně jako ostatní Aventusy řady HK i HK Top můžeme použít jako poslední řadu skříněk těsně pod stropem. Protože při zvedání toho čela se můžeme zastavit tak, aby to čelo nenaráželo do stropu. U těchto dvou Aventusů se používají tzv. Omezovače úlu otevření, kdy se vloží do kloubu toho zdvihače a ten omezovač omezí to otevření tak, aby nedocházelo k narážení do stropu nebo do nějaké překážky, která je nad ním. Tady u tohoto výklopu se nepoužívá omezovač otevření jako takovej, protože to omezení je integrovaný do ramen toho výklopu a pouhým otáčením šroubováku jsme schopni si nastavit v podstatě jakýkoliv úhel. To má výhodu v tom, že můžeme zachovat maximální úhel otevření, aby byl zajištěný co nejlepší přístup, ale přesto to můžeme omezit postupních tak, aby nedocházelo ke kolizi buď se stropem, nebo s nějakým tím prvkem, který je nad tím. Za mě tohleto nejlepší výklop. Říkali jsme si u Aventusu HF, že je možný použít kombinace různých materiálů. A tak si ještě řekneme, jak je to u těch ostatních Aventusů. I tady můžeme použít jako čelo dřevo, můžeme použít plný čela, můžeme použít prosklený čela v nějakém rámečku, můžeme použít alurámečky, úzký anebo široký. A taky máme speciální kování pro použití tenkých materiálů. To jsou materiály od tloušťky 8 mm zhruba do 14. Typický představitel tenkého materiálu je třeba kompakt nebo nějaký kompozit. Takže tenký materiály se dají použít na všech výklopech Aventus s výjimkou Aventusu HF. Aventus HF pro vysoké skřínky až do 104 cm, dvě čela, kombinace materiálů, nejde tenký materiál,
otvírání za uchytku. Ano, pomocí servodrive. Ano, tip on, ne. Při otevření jeden velký prostor. Možnost použití omezovačů úlohy otevření, ano. Aventos HS pro vysoké skříňky až do 80 cm, jednodílný čelo, použití různých materiálů, plný čela ano, alurámečky ano, tenký materiály ano. Otevírání za úchytku pomocí servodrive ano, pomocí tip-on ne. Pozor, čelo najíždí nad skříňku. Aventos HL pro skříňky do 58 cm, jednodílný čelo, různý materiály, plný čelo ano, alurámečky ano, tenký materiály ano. Otvírání za uchytku a nebo pomocí servodrive, tip on se použít nedá. Pozor, celé čelo se vysouvá nad skříňku. Aventos HK Top. Výška doporučená 600, může se udělat i vyšší. Jednodílný čelo, který se vyklápí nahoru, může být plný. Alurámečky ano, tenký materiály ano. Otvírání za uchytku ano, použití servodrive ano, použití tip-on ano. Plynule nastavitelný úhel otevření. Aventos HKS až do výšky 60 cm. Jednodílní čelo, může být z plného materiálu, alurámečky ano, tenký materiály ano. Otvírání za uchytku ano, otvírání servodrive ne, otvírání tip-on ano. Možnost použití omezovačů úhlu otevření. Aventos HKXS. Jednodílný čelo až do výšky 60 cm. Plný čelo ano, alurámečky ano, tenký materiály ano. Otevírání za uchytku, otevírání servodrive ne, otevírání tip-on ano. Použití pro mělký skříňky, možnost omezovače úhlu otevření ano. Všechny klíčové vlastnosti k jednotlivým typům Aventosu najdete v přehledné tabulce. Link pro stažení je pod videem.